Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska přišel ten den, kdy jsem se rozhodla se tady s váma jako sednout a popovídat si o kosmetice a drogerce. Protože mi došlo, že je to vlastně docela dlouhá doba, kdy jsem tohleto naposledy udělala, že občas ve vlogu ukážu něco, jako co používám nebo co mi přišlo, ale moc se extra o těch věcech nerozkecávám a je to škoda, protože jsem toho vyzkoušela docela dost v posledních měsících a jsou tady věci, které by vám ráda doporučila a u některých by vám řekla, jako že za mě ne a možná byste se jim mohli vyhnout, ale samozřejmě záleží na vás, každý máme ty, jako nejen preference, ale prostě každý máme jinou pleť a jiný potřeby, když se třeba bavíme o té péči, o pleť a tak. Tak jo, než se do toho dáme, tak bych vám chtěla říct na začátek takovou důležitou informaci. Povedlo se mi pro vás získat slevový kód na Econeu, což je e-shop, který se zaměřuje na ekokosmetiku, na prostě certifikovanou kosmetiku od udržitelných etických značek. Prostě máte tam nějakou péči, máte tam i dekorativku, máte tam věci do domácnosti, na praní, na všechno možný, na úklid. Mají tam i nějaké doplňky typu jako sprchové hlavice, které šetří vodu a prostě je tam toho strašně moc. Já tam nakupuju už spoustu let, takže pro mě jako wow, že s nimi vlastně můžu spolupracovat a teď je wow, že takhle vám můžu udělat, doufám, někomu jako radost, že trošku ušetříte. Kód je ve zní HANA2TV150 a ušetří vám 150 korun při nákupu nad 1500. Takže si myslím, že pokud dojdete k tomu, že vám prostě už chybí, já nevím, prací gel a nějaký věci do domácnosti a nějaký krém a takhle, tak až budete dělat takovou větší objednávku, tak třeba to využijete. Doufám, že to pro vás bude fajn. Tak jsem vás možná navnadila slevovým kódem a teď začnu se věcma, které mi jako nevyhovovaly, kterým bych se raději vyhla, i když zase říkám samozřejmě, každý to máme jinak. První, co tady mám, je mastička z CBD pro suchou pokožku od značky UN Oil. Já jsem předtím od nich nikdy nic neměla. A tady ta mastička mi nesedla. Měla jsem po ní pupínky, jakože fakt hodně. Teď se mi ta pleť dává do pořádku, mám třeba tady jako tři nějaké beděry, ale to je nic oproti tomu, co to bylo předtím. Já jsem třeba jako měsíc čekala, jestli se to nezlepší, protože si myslím, že ta pleť může být podrážděná v momentě, kdy jako zkoušíme nějaký nový produkt, ale ono se to uklidilo trošku, ale pořád jako jsem těch pupínků měla fakt hodně. Je možný, že tím, že to je fakt taková jako mastička, která sice je lehonká, ale fakt jako konzistencí je to mast, není to jakoby krém. Dobře se to střebává, je to takový jemný, ale je tam konopný olej, jojobový olej, je to prostě takový jako mastnější, i když to nezanechává mastný pocit. Možná, že pro moji pleť to bylo až jakoby moc hydratační, těžko říct. Možná, že teď nemám tak suchou pleť jako obvykle. Co mě zaujalo, tak v prvním místě ve složení je rozmarínová voda, což je takový trošku neobvyklý. Co jsem se dočetla, tak by měla sklidňovat pokožku, měla by působit protizánětlivě, ale zároveň, a možná, že tam i tkví trošku problém, pro citlivé jedince může působit dráždivě. Já prostě nevím, co mi na tom nesedlo, ale nesedlo mi to. Takže já to teď používám prostě na tělo, tam je to úplně v pohodě. Pak tady mám restík ještě z minulého roku a to je Deo Rolon od značky Officina Naturae nebo Officina Naturae, já nevím, je to italská značka. Každopádně, já mám verzi Sea Wave. Nádherně, ale jako krásně to voní. Hezký složení, je tam aloe vera, je tam extrakt z heřmánku a šalvie a prostě všechno jako je to moc hezký, ale bohužel já mám pocit, že to je pro lidi, kteří se nepotí vůbec. Samozřejmě je to deodorant, ne antiperspirant, tohle není věc, která má zabraňovat pocení, ale má vlastně jenom jakoby, že to řeknu tak, má to vlastně tou svou vůní přebít ten odor toho potu. A já mám pocit, že ta vůně nevydrží tak dlouho, takže po pár hodinách už je to takový. Už to není úplně dobrý, jo? Takže za mě osobně to úplně nefunguje tak, jak bych chtěla. Jestli víte, že se nepotíte v podstatě vůbec a jenom chcete trošku jako vonět a mít takový jako pocit, tak to pro vás možná bude fajn. Voní to fakt krásně, ale jestli se potíte trošku víc, tak bych se tady tomu vyvarovala, bohužel. A do třetice produkt, který mě bohužel nezaujal, je tady tenhle ten rozjasňující gel od značky La Saponaria. Já jsem si ho pořizovala někdy v létě, v takových těch vedrech a já jsem si brala na noc krém, o kterém ještě tady budu mluvit a říkala jsem si, tohle by mohlo být super na den, že jo, jak budou ta horka. A už jsem dlouho žádný gel neměla, až tam bylo jako rozjasňující, že jo, pěkný složení. Ale já pitome jsem se v tom složení jaksi nepohrabala dost důkladně a já jsem si prostě nevšimla, že to rozjasnění spočívá v tom, že je tam spousta pigiaturních třpiteček. Takových jako do bílá, do modrá, takových studených a to v podstatě dělá ten efekt, že vlastně vy se tak jako lehonce, nebo vy se prostě třpitíte. Ono to nevypadá, jako že byste se třpitili a že by někdo viděl na vás ty třpitky, prostě to dělá takový lesk. Ten gel sám o sobě jako
příjemný, je takový jako lehce hydratační a schoupeť to samozřejmě není, ale mi to třeba jako vyhovovalo v tom létě, jo, ale mě vadí, že tam třpytky jsou. A je to prostě vyloženě moje blbost, že jsem si toho nevšimla. Já mám pocit, že tohle je produkt, který je mezi jako péčí a mezi dekorativkou. A pro někoho to bude super. Prostě si chcete trošku prásnit tu pleť, nebo jestli byste to chtěli míchat s make-upem, tak to taky může být zajímavý. Já mám ráda, když moje péče a dekorativka je odděleně a taky mi trošku vadí, že vlastně ty třpytky jsou do studena, což si myslím, že by bylo fajn, kdyby tam bylo napsaný, protože si myslím, že třeba mě osobně by slušelo víc, kdyby ty třpytky, když už byly do tepla, protože já mám teplý potom pleti, když tohle je prostě takový jakoby studenější lesk a mám pocit, že to prostě na mě úplně není. Takže s tím gelem jako takovým není nic špatně, chyba je na mojí straně. Když už jsem zmínila ten noční krém, tak tady ho rovnou máme a je to noční krém s borůvkou od značky La Saponaria. To, že je noční, samozřejmě znamená, že je trošku jako hydratačnější a výživnější. Já ho používám i na den a i na noc a je to úplně v pohodě. S tím, že tohle je moje druhý balení, mě to tak vyhovovalo, že jsem se rozhodla, že dokud mi bude sedět, tak si ho chci prostě kupovat nadále a nadále. Že bych si chtěla vybudovat nějakou takovou jako svoji rutinu v péči o pleť a že bych si chtěla najít ty produkty, které mi budou fakt jako vyhovovat a že se jich budu držet, dokud to bude fungovat. Takže tohle je něco, co mě fakt jako hodně chytlo. Hned na druhém místě ve složení je voda z borůvek, což je super v tom smyslu, že většinou jako máte napsaný třeba krém s borůvkou nebo krém z aloe vera a ta ingredience, která je v názvu, je někde úplně totálně na konci vlastně toho složení, co znamená, že tam toho je 0,0 pret, takže jako hodně kvituju, že když už to tam je napsané v tom názvu, tak to je hodně, hodně vlastně vysoko v tom složení. Četla jsem, že ta voda z borůvek by měla působit jakože proti stárnutí buněk, takže nějaký anti-aging efekt, což se hodí, protože já mám suchou pleť a prostě vrásky už jsou tady. Tak je tam kyselina hyaluronová a je tam prosím vás spousta olejů, které jsem si musela vypsat, protože bych si to nebyla schopná zapamatovat. Je tam makadamiový, arganový, jojobový, baobabový a extrapanenský olivový olej. Prostě wow. Na to, že bych čekala, že to bude hodně mastný, tak není. Je to prostě takový jako lehký krém, který se rychle střebá, absolutně nezanechává žádný mastný pocit na pleti, něco takového a mě prostě vyhovuje strašně moc. Když teda mluvím o té péči, tak vlastně tady ještě přidám micárku od značky Only Bio, což je značka, od které jsem nikdy neskusila, četla jsem, že je z Polska. A tohle je verze Hydra Mocktail s jasmínem a levanem, má to být jako hydratačnější micárka. Mají ještě jednu takovou růžovou, to by měla být pro citlivou pleť. A mě to hodně zaujalo, protože u té jako ekopřírodní kosmetiky, já vím, že každý si pod tím představíme něco jiného. Moc micárek nenajdete. Většinou tam máte nějaké odlučovací oleje a pěny a hlavně mlíka, ale jako micárky tam moc nejsou. Takže když jsem to na té ekoné viděla, tak jsem si říkala, že to musím vyzkoušet. Je to super. Jako fakt mi to moc vyhovuje, tak je to další věc, kterou když to používám, tak si koupím rozhodně znovu. Ten jasmín by měl působit zase nějak jako anti-aging a měl by nějak zváčňovat pleť a takovéhle věci. A ty levany, prosím vás, si taky nevíte, co to je, protože já jsem na to koukala, co to vlastně znamená. Tak z mého tahačku čtu, jsou to polysacharidy z oleje, pokožku hloubkově a dlouhodobě hydratují, podobně jako hyaluronové sérum, pomáhají udržet v hlubších vrstvách kůže vláhu, čímž je omlazují a regenerují. Což není moc hezky. Každopádně, musím říct, že já moc neočekávám od micárky, že mě bude hydratovat, na to používám potom krémy a doufám, že bude odličovat a to pro mě splňuje na jedničku s hvězdičkou. Absolutně nedráždí, nepálí, velmi jako šetrný, můžu to používat i kolem očí, já mám oči hodně citlivé od té doby, co s ním mám problémy, takže tohle je úplně v pohodě a no, prostě používám to ráda, jako ta pleť potom. Nechci říct hydratovaná, mě to je prostě blbý říct o micárce, ale je pravda, že hned po tom odličení nemám pocit, že mám tu pleť nějak jako staženou. Já se dneska vybodu na to světlo, pardon, ale tady co minutu klikám na ten foťák, prostě to se nedá, nic. Je to skvělý produkt, jo? Pořiďte si ho, jestli máte suší pleť, je to moc vyhovuje a takový bonus navíc, krom toho, myslím, že to má obal z recyklovaného plastu, tak to má takovou vlastní pumpičku. Já vím, že mi stačí dvě zmáčknutí na tampónek a nestane se mi jako s takovým tím klasickým prostě balením, že tam toho dám buď málo nebo zbytečně moc. Mám tady ještě jeden produkt od značky Only Bio a to je tělové mlíko pro vlastně pro miminka, jo, tady je napsaný, že od 0 do 3 let mají dokonce, myslím, že úplně ještě pro ještě menší děti. A já jsem si řekla, že když je to dobrý pro takový prcky, tak pro mě to bude dobrý taky, protože předpokládám, že oni mají úplně extrémně citlivou pleť a jenom taky citlivou, takže to bude dobrý. Hned na druhém místě ve složení je bambucký máslo, poté tam sezamový olej, je to takové jako hutné, výživné,
hodně prostě hydratační, zase zároveň to není nějak jako mastné, ale prostě cítíte, že se to vstřebává nějakou dobu do té pokožky a že je fakt vyživená. Není to takový to mlíko, které na sebe dáte, hned se to vsákne, vůbec nevíte o tom, že se něco stalo. Výborný pro suchou pleť, šetrný, pěkně to voní, má to pupičku, to je taky fajn. Pak tady mám poslední produkt od značky Sponaria a to je opalovací mlíko, respektive já bych řekla, že je to konzistencí taková vodička. Fakt je to extrémně tekutý, jak se to vstřebává. Je to hodně mastný, on je tam totiž slunečnicový, mandlový, baobabový, konopný olej, prostě hodně mastný, ale nezanechává to bílé fleky a to si myslím, že je to, co většina z nás chce. Takže na tělo si myslím, že to je úplně v pohodě. Pokud máte extrémně suchou pleť, tak asi i na obličej. Já myslím, že dokonce oni tady uvádí, že to je jako i na obličej, teď to nemůžu najít. Každopádně já, když mám suší pleť, tak jsem měla tendenci, že toho dávat na obličej co nejméně a to si myslím, že zase není úplně dobrý, protože když toho šetříte, tak to znamená, že třeba nemáte dostatečnou vrstvu, takže spíše teda na tělo. Kdyby vás zajímalo, co tam vlastně působí jako ten UV filtr, tak je to oxid zinečnatý a potom hydroxylapatit, přirozená forma vápníku a apatitu, kdyby to teda někoho zajímalo a je to teda moc fajn, tohle to je 50. Ne, neumím číst, 30, ale myslím si, že mají i 50 na svém webu. Pak tady mám takovou vsuvku z drogerky, já jsem si v Rossmanu koupila tady tohleto Mass Organic Care intimní mýdlo, které má ICEA certifikát, má fakt pěkný složení, je v tom extrakt z měsíčků, který má nějak sklidňovat a měl by vlastně mít nějaké hojivé účinky, pak je tam myslím extrakt z borůvky, je tam i kyselina mléčná, prostě jak říkám, hezký složení, velmi jemný, velmi šetrný, velmi taková jemná jako vůně, já nemám ráda takové ty intimní mýdla, nebo respektive já jsem strašně dlouho žádné nepoužívala, já si myslím, že stačí jenom voda, ale když jsem tohle viděla, tak mě to zaujalo. Dobře, v drogerce většinou máte takové ty laktacit a tak a tam mám pocit, že některé jsou jak větrový bonbon, že to prostě má nějakou takovou tu jako mořskou, eukalyptovou, mátovou vůni, já nejsem tady toho fanda. Myslím si, že to někdy může udělat víc škody než užitku. Tak tohle je opravdu velmi šetrný, velmi jako jemňoučký, vůbec to samozřejmě nepálí, nedráždí absolutně nic a za mě moc fajn, takže chtěla jsem vám ukázat něco, co takhle máte běžně dostupného v drogerce. Vidíte, tohle jsem možná mohla ještě zahrnout do těch věcí, které mě až tak nevzaly, ale ne, že by mi to vložně nevyhovovalo, ale příště bych do toho nešla, protože mám pocit, že pro mě osobně bych potřebovala něco jako výživnějšího, nějaký těžší kalibr. Tohle to je od Urtekramu ve verzi Nordic Berries, jejich kondicionér. Já mám značku Urtekram moc ráda, vyzkoušela jsem toho fakt jako strašně moc od nich. A já mám pocit, že moje vlasy teď asi jsou v takovém stavu, že by potřebovali něco jakože ještě prostě víc. Tím, že už mám fakt dlouhý, tak tady ty konce už jsou takové suché, já se musím nechat ostříhat, co mám v plánu velmi brzy udělat, jenom pořád prostě jsem se jako nerozhodla, co přesně vlastně chci a kam chci jít vlastně se nechat ostříhat. Takže jestli máte tip na nějaký kadeřnicí v Ostravě, kde jste extrémně spokojení, tak dejte vědět. To jsem úplně uhla, každopádně pro nějaké normální, jako vlastně to bude úplně v pohodě, jako kondicionér na trošku extra výživo a rozčesávání, pokud máte nějaké jako už poškozenější vlasy, jako hodně suchý, tohle si myslím, že pro vás bude málo, jinak já od nich ještě používám tady tenhle ten kondicionér, tohle to je s nějakou růžovou vodou, protože přítelovi se strašně ta jako vůně líbí, mě osobně moc ne, nic, ne, že by vás to zajímalo, ale oni mají většinu produktů ve spoustě jako verzích. A on se prostě zamiloval tady do tohohle toho, takže všecko, i šampon, teď máme prostě růžovej. A teď tenhle ten kondicionér, který vlastně můžete nechat na vlasech, je taky moc fajn, já to ráda používám těsně před vlastně vysoušením vlasů. On to třeba používá i trošku jako na styling, kdy většinou prostě dává do vlasů vodu a já jsem říkala, že by možná bylo lepší vyzkoušet něco takového. Tohle je super a já, protože mám problém s pokožkou hlavy, tak používám od Ponia speciální šampon s ichtamolem, který vlastně hodně působí na seboreu a ekzemy a tak dále, doporučuju, ale když chci udělat trošku jako změnu, tak používám tady tenhle ten od Urtekramu, ten růžový, já mám velmi dobrou zkušenost s různými jejich vlastně šampony. Poslední věc teda z nějaké, abych řekla i péče, je sprchový gel od Nobilis Stylia, tohle to je arganová verze, nádherně, ale jako fakt nádherně to voní. A prosím vás, jedna otázka na vás. Podle čeho vybíráte sprcháče? Já bych typla, že hlavně podle toho, jak to má vonět a zrovna třeba jestli v akci. Protože já mám pocit, že ze všech různých takových těch jako
kosmetických věcí. Sprcháč je nejvíc takový, jakože vlastně, co to má vlastně dělat. Ono to nějak nehydratuje, prostě to má jenom umýt tu pokožku, nějak to vlastně na ní nenecháváte, takže bych řekla, že od toho člověk moc nečeká. A já jsem vybrala tady tenhle ten, protože má zase CPK certifikaci a vypadalo to jako, že to má dobrý složení, je tam teda arganový olej. Místo takových těch složek jako SLS a SLS, které najdete u víceméně všech drogerkových sprcháčů a šamponů, kde mě to extrémně nevyhovuje a dráždí mi to tu pokožku, tam jsou šetrnější tenzidy, což je moc fajn. A prostě je příjemný, ale já mám pocit, že nikdy nevím, co těm sprcháčům mám říct. Prostě nádherně voní a osprchuje vás a umyje vás. A fakt by mě zajímalo, jestli vlastně dbáte nějak na výběr sprcháče a co při tom výběru vlastně řešíte. Vlastně tady mám ještě jednu takovou jako věcičku, než se vrhneme na ty věci do domácnosti, když toto je taky docela věc do domácnosti. Pardon, já si trošku ostudá, protože ty obaly jsou úplně rozmačkaný a takový jako ošklivý. Já jsem se ještě nestihla koupit nový, ale koupím si je, protože jsou fakt super, prosím vás. Tohle to jsou, konec smíchu, je to normální téma. Tohle to jsou kondomy od německé značky Einhorn, což je prostě etická, udržitelná značka, používají přírodní latex a prosím vás, mě tohleto poslali z Ekony a já jsem si první myslela, jakože to jsou vlastně nějaký bonbony, to prostě má strašně roztomilej obal. A pak mi došlo, že teda ne. Krom toho, že to má naprosto roztomilý obaly, nejen takhle tyhlety, ale vlastně i ty kondomy na sobě mají strašně roztomilý malůvky a popisky a mě to jako fakt chytlo, tak prostě jsou moc fajn. Zní tak jako debilně, jo, já vím. Krom toho, že mají kondomy, tak mají i slipové vložky, mají i tampony, mají klasické vložky. Nevím, jestli tady na Ekone, ale na svých ofiko stránkách jsem viděla, že mají třeba i menstruační kalíšky. Všechno to má tady tyhle ty nádherný, jako různě malovaný designový obaly, mě to strašně baví. Osobně jsem dokonce přemýšlela, že bych si nějaké ty intipky pořídila jenom proto, že to vypadá tak úžasně, ale já to nepotřebuju, protože mám menstruační kalhotky, ale jestli je někdo máte, vyzkoušeli, tak jděte vědět, jestli dobrý, špatný, prostě jaká zkušenost. A jen taková věc, já jsem schválně si to přepočítávala na takové ty klasické drogerkové ceny různých těch běžných značek a nevycházejí dráž. Takže kdybyste přemýšleli nad tím, jakože ano, to bude asi strašně drahý, není. A v tom obalu jich je 7. Už teda k těm věcem do domácnosti a už končíme, já vím, že dneska je to trochu delší, ale zase doufám, že vás to bude bavit, protože spousta vás si píše o to, že byste chtěli prostě jako kulisu další videa. Mám tady od značky Sonet prací gel, tenhle ten je na barevné prádlo a je to s mátou a citrónem. Já jsem od nich nikdy nic neměla, ale strašně hezký věci jsem tady na tu značku vlastně slyšela, tak jsem si říkala, že určitě s tím nešlápnu vedle a nešlápla jsem. V podstatě je to, co jsem se dívala na složení na bázi jako mídla z řepkového slunečnicového oleje, pak tam jsou nějaké takové ty neontové povrchové látky. Vůbec netuším, co to je, on mi to zní jako španělská vesnice. Každopádně, pere to fakt dobře. Oproti třeba já moc ráda ještě používám označky, a teď nevím, jestli Tierra Verde nebo Yellow Blue, je to v podstatě stejná firma, oni těch značek mají víc. Jejich prací gely, pomerančový a bavřínový a tak. A jsou taky moc fajn, doporučuju. Ale ty třeba, i když jako mají sobě nějakou vůni, tak vlastně moc jako to prádlo nevoní po tom vyprání. Když to tady u toho, ta vůně zůstává nějakou dobu. Pro někoho fajn, pro někoho ne. Mají když jak i pro citovou pleť bez jakékoliv parfumace, takže můžete i vlastně si vybrat tady tuhleto verzi. Nám osobně to výborně stačí na takové to běžně znečištěné prádlo, na prostě opocené trička, když se někdy prostě opřete, já nevím, o stěnu. Ne, jako chci říct, že tím, že my třeba nemáme děti a nemáme zvíře, tak chápu, že vy, co třeba máte děti, tak potřebujete asi těžší kalibr na jako větší skvrny, tam já nevím, jak to bude fungovat, i když jsem četla, jako fakt říkám, dobrý recenze, ale na takový ty klasický skvrny a klasický prání to výborně stačí a zase je to etická značka, mají různé certifikáty a tak. A zakončíme to dneska ještě dvěma věcma z drogerky. Já jsem tam objevala tady tuhle značku Rossmanovskou Eco Freude, já jsem si to teď schválně dávala do překladče. A prosím vás, jim taková malá vtipná záměna. Já jsem místo Freude omlem napsala Fraude, takže mi to přeložilo do ekopodvod, tak jsem si říkala, to je blbost, takhle to asi nepojmenovali. A ne, jako Freude, ne Fraude, je jako ekoradost, takže jedno písmenko a jak to dokáže změnit. Já jsem si první od nich vlastně koupila tady tenhle ten čistič na sklo a mě právě zaujalo to, že je to drogerka, ale že to má spoustu certifikací, jako je to ekocert, vegan, ecolabel a prostě jsem měla chuť to vyzkoušet.
Tohleto výborně myje okna, sklo a všechno, takže splnilo to moje očekávání. No a právě protože jsem z toho byla docela roznačená, tak jsem ještě sáhla po jejich klasickém nějakém jako univerzálním čističi, který se teda ředí s vodou a je víceméně na všechny povrchy. Takže vlastně teď jsem s tím čistila koupelnu a tak a mám třeba trošku lepší pocit, že to jako dezinfikuje lépe než nějaké takové ty moje jako DIY domácí čističe. Ale to je takový, jakože prostě nechce od toho nikoho odrazovat. Jako já taky moc ráda používám takové to kombo citronová šťáva, ocet, voda, někteří lidé třeba potom používají jako líh občas na nějakou dezinfekci, ale já jsem prostě chtěla vyzkoušet to, co je v drogerce a případně vám doporučit něco, pokud sám nechce něco vyrábět a to tam přijde taky moc fajn. Tak jo, to bylo úplně všechno, doufám, že jsem vám tady podala dostatek informací a že jste se třeba inspirovali v něčem, kdybyste mi taky chtěli něco doporučit, tak já budu jenom ráda a uvidíme se příště u dalšího videa. Tak jo, ahojte.